Čau všichni, vítejte u dalšího gameplaye z Resident Evil Village. Tak, kde jsme byli a kde jsme nebyli? Tady jsme byli, že? To je... Jo. To je ta... To je ten dům Dona Beneviento. Doni Beneviento, tak. Teď budeme muset na tu druhou stranu. Tam jsme ještě vůbec nezavítali. Takže jdeme na to. Máme dobré úvod, teda. Are severe, takže rány jsou hluboké, nevydržím o moc déle. No, slyším, jak to pobíhá okolo. Jo, bylo to sotva škrábnuté, když jsem do toho střelil. Cítím, že si se mnou hraje. To není vlk. Pořád, já nemůžu ležet jako pes. Pokud se dostanu ke starému vodnímu mlýnu, budu to moci zastavit. Ochráním tě. Je to tak blízko. Sakra, je mi zima. A nefungují mě nohy. Omlouvám se, Luizo. Prosím, promiň mi. Dobrý, takže co tady máme? East Old Town. Ok, my jsme šli tudy, máte. To asi bude cesta dál. No, uvidíme. Můžeme tady do toho baráku. A cože to je? Mějte někde tady. A já jsem tam nic neměl v tým. Těch key items, čím bych to mohl otáčet. Jediný, co tam bylo tak nějak použitelný, tak bylo tady to velví, ale na to jsem... Na to to taky není stavěný.
Mechanical door. Jo. Chodí tamhle ten šmejd. Barák je teďka už čistý. A já musím nějak otevřít ty dveře mechanicky. Tady tudy to nepovede. Já budu muset ven. Tudy se dostanu a tady do toho baráku. To by šlo asi. Kde je ten obří šmej? Doufám, že nepůjde až se mnou. A už zase jde sem, jak mě slyší tady chodit. To je takovej zmetek. Teďka to je otázka, co tady s tím? Mechanickým kolem. Mechanical door. Mechanický dveře. Jo, a já se tam vlastně můžu dostat z druhé strany, že? Když to obejdu. No jasně. Ale potřebuju se zbavit tady toho šmejda. Já zaběhl blbě. Vole! To mě poserte! Ne, co dělá?
Dělej se ze mě prdel. To je hrozný. To je děsivá naháněčka tady. To nedalo prolíst, ale... Nemám sakra splašit to mechanický kolo. Mě nenechá na pokoju ten šmejd. To vůbec zabít tady ta mrcha. Sakra, já se vracím do hry zpátky, ale mě to vystřelí. Není dobrý. Ale jo, já se budu muset dostat tady do toho, no. Do toho baráku. Tady to bude nejspíš to vodní dílo nějaký. A nebo tady potom, ale to mně moc nepřipadá jako ta cesta, kterou máme jít. Vidíme no, zkusíme to, když tak zařvu, no, to se horšího stane. Něco udělat budu muset. No, nechám odlézt a pak tam naběhnu.
Ale on se zase otáčí, nebo co tam dělá? Jo, tady to je. Nevím, jestli tohle bude úplně ono, kam jsme měli dojít, ale minimálně si tady vezmeme poplat. A granátomet. Jo. No a potom teda budeme muset dál tady po té vodě až někam sem asi. Bude zajímavý, protože ta svině nás jen tak projít nenechá. A je to prdeli, už musím valit. Ne, rychle, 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 rychle. On se na mnou nemůže? A jo, on semka nemůže, tak dobrý. To něco? Ne, nedělá to vůbec nic. Blocked from the other side. No jo, ale... Co já s tím mám teda tady udělat? Tam se toho šlo dotknout a šlo to odstranit. Tady s tím. A ono to chtělo jenom trošku víc tomu pomoct. Tak to je jiná potom. Možná si říkáte, proč vlastně do nich střílím, ale oni když tam potom spadnu, tak oni prasata po vás jdou, nebo aspoň po mně šli, když jsem to minule udělal. Proto já... Chci prasata zabít. Máme kuličku. Bychom zase mohli vyřešit tady ten puzzle. Nemáme nic. Tím. Zatím ne. Tak jdeme dovnitř. Ha. Photo of a rare animal. OK, to je teda hodně rare. Um,
Já jsem chtěl mrknout, co to je Photo of a Rare Animal. A není tady nic. Není tam nic na objevení. Na výtah toho rezervoáru. Jo, to je trošku creepy, tady bude určitě nějaký jumpscare. To vypadá hodně hnusně. Ale jo, zatím dobrý, jdeme to zkusit. Teda zavezlo hodně pod zem. Labyrint puzzle. Six link unborn key. Unborn key, tak. Je tam čeno. Tady Moro. A tady bude boss fight zase. Tady nechce. Prvně zkusíme ten puzzle. Aha, to je cesta nazpět. OK, takže... Je nám všem jasný, no, kam musíme. Ale tady píšou nějaký labirint puzzle, ale tady nic není. A tady nic nevidím. Vyskoč tam. Kámo. Ona tam, on tam nevyskočí ten Ethan. Takže to asi taky bude až na později. Jakož my přece nemáme abilitku na skákání a on tam Ethan nevyskočí. Tak jo, to nevadí, já jdu dál. Jak retard do toho začnu střílet a... Ty určitě neslyšel, ale já jsem tady vypadl půl zásobníku. Ale ne. Že máme na sobě Schmeida. What are you doing with mother's special child? She's not hers. Oh, you have something to say? What do you mean, mother's special child? Mother wants her baby back. Don't screw with me. Wait, please, please. If you take it, then the others laugh at me. But if I do better than them... What do I care? Wait. Just a little longer, please. What's so funny? Se mi moc nelíbí. You're stupid. You talk too much. Jak to je za mnou, že? I plugged the way in. What are you... This is mine.
No to mě poser. Itun se nechal napálit retardem. Escape Moro. Damn freak! How do I get out of here? To je divný. Já jsem možná měl, kdybych šel tam dovnitř, prostřelil si cestu, tak ho zabiju. A mi to psalo Escape, že jo? Escape Morrow. No jo, ale... Nevím, to je divný. Já myslím, že kdyby šel tam za tím hňupem, tak jste nějak nic nezmůžu. Takže... Víč, k lodi je prý někde. Někde pryč. You need a boat key. Ne, tady je ten poklad. Tady je nějaký poklad. Ještě jednou, co tam stálo přesně? Aha, jo. Nechávám klíč od lodě v chatě v dolu. Hans je dead, Hans je mrtvej, Hans je dead prostě. Takže teď po nějakou dobu žádný chytání ryb, žádný rybaření. A myslím tím, my všichni víme, že jeho smrt nebyla nehoda. Byl sežrán velkou rybou. Boat and all, takže loď a všechno. Okej, nemusím zpátky. Jo, no dej tady nahoru, to jsem si nevšiml. Labyrinth. Tak přeskočit nemůžu asi. Some force could break it. A síla to může rozbít. Fungovalo dobře. Tam prozatím. Já jsem mohl zkusit prvně mu nastřílet tam do těch bordelů. A pak až zdrát. Jestli bych mohl i toho Morova sundat, ale já myslím, že ne, že to bude až teprve
na pořadu dne. A to je ono. Může už to nedozdychá potvora. Klíč od lodě. Ty vole. Tady moc. Vole, to je docela hnusný tady v těch stisněných prostorech. A jo, dobrý. Máme kytičku na kraftění. Health potionů. Perfect Crystal Skull. Bez toho obřího hajzla. Máme zase na zpeněžení. Mohli trošku přilepšit. To prý není vše. To tady něco je? To vůbec nevypadá. Nevadí. A už mám kritický život celkem, ale kolik mám těch healů ještě? Moc ne. Chtěl bych to zkusit pošetřit. A je tady něco? Že ne. Jdeme jít dál. Akorát trošku zaráží, proč tady píšou labirint puzzle, když tady nic nejde dělat. To je nějaký divný. Celý zásobník, proč jsou tak těžcí, sakra?
Tady zásobník je hodně nábojů. Tady k tomu ještě nějak zajet, abych si mohl vybrat ten collectible, nebo co to je tu věc prostě. Ne, nejde to. Tak jedeme tam, kam můžeme. Vole, co to je? To je ta velká ryba, o který mluvili. Tady byl ten poklad a mě tam nechce pustit, to jsou svině. Oni mi upírají poklad. To není hezký. Od nich není vůbec hezký. What the hell? Research post or something? What the fuck are they doing here? Stay the fuck down! Ethan! I gotta say, I'm surprised you made it this far. But the on it. Sure, Chris. Why not? You killed Mia. Now do me and finish the job. Hey, Cap. I'm getting some serious motion readings out here. We should move on. What kind of readings? What's moving? Unknown. But my guess is we've been here too long, and Miranda knows it. Hey, hey, did you say Miranda? How are you involved? Leave it alone, Ethan. You are out of your depth. What about the sample analysis? It's definitely related to the mold. You stay out of our business, Ethan. What this? Jo, tak ta ryba tomu tady dává pěkně. Shit, stay back. Půj tady byl. To je ten... Metek. I don't have time for this. Miranda sent you to slow me down? You're pathetic. What are you talking about? Máme asi utíkat.
What am I supposed to do? Dobrý, jo? Morová klinika. Tady se nikam jít nedá. Máme jedinou cestu možnou. Tady. They said the exit's underwater. Tohle to zase. Červený uprostřed, modrá vpravo na vrchu. No, jdeme to zkusit. If I can drain the water. Shit, there's no power. Turn on the electricity. Tady dělá ten dobytek. Tady chrápe prostě. On tam regulérně chrápe. Ten fluid hodí se. A pokračovat budeme zase příště. Když si dáme pauzičku, protože jsem viděl, že tady je safe. Tak jo, děkuju vám za sledování, mějte se krásně. Moc rád, že máte nějaký ten like a odběr. Teď mě posunu zase dál trošku. Taky můžete koukat, bývají streamy. Přidat. A zatím. Čau.